Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a jdem se podívat na obrázky, které jsem tenhle týden vybarvila. Vodovky Kohinoor jsem vzala na tohohle mravence a byla to celkem jako taková rychlovka a jsem docela ráda, že mám tenhle obrázek hotový, protože už mi jenom zbývá jeden a budou u malovánky hotové hostinné město obrů. Pak jsem si celkem asi 3 dny hrála s touhletou dvoustránkou. Vzala jsem na ní pastelky Pablo, na pozadí Neocolor 2 a pak už jsem jenom bílou poskou obtahovala modrý peříčka, ptáčky a vajíčka. A obrázek je z letního špacíru. Před chvílí jsem dokončila další tanečnici, tu jsem vybarvovala pastelkama Bruinzeal Expression a ibišky jsem zase obtahovala bílou poskou a docela jsem spokojená tady s výsledkem. Omalovánka Dream Dancers. A tady mám další slečinku, tentokrát pastelkama Luminance a Holbein jsem vybarvovala, pozadí je dělaný akvarelovýma progresama a opět bílá poska na obtahování. Jsem měla nějaký obtahovací týden, nebo co, když na to koukám. A konečně jsem pokřtila tuhle mytologickou omalovánku od Hannah Lynn. A už jsme u vzoru. Touch School. Fixy tady na ten hlavolamový obrázek a fakt se mi zase potvrdilo, že mě tenhle styl omalovánek baví a jejich autorem je myslím John Wick, tak se asi někde porozhlídnu ještě po další tvorbě pana autora, protože mě fakt baví, jak se tam člověk v tom zamotá a neví, kde je a vždycky se někde seknu a pak se tady vztekám a přemýšlím, jestli to napravit tu chybu, nějakým způsobem vygumovat, nebo jestli mám teda jakože se tvářit, že jsem se sekla úmyslně. Tak a poslední obrázek tohohle týdne jsou tyhle čtverce, na ty jsem vzala brašpeny od Sakury, ty Koi. A vlastně já jsem měla 6 barev, tak 5 jsem jich tady, ne, vlastně celých všech 6 jsem využila. A 5 z nich jsem dopsala, zůstala mi jen tahle ta petrolejová, takže jsem celkem ráda, že jsem ty fixy spotřebovala, protože zase úplně jsem z nich nebyla odvařená v tom smyslu, že oni jak mají takovejhle tenhle štětcovej hrot, a tím, že já jsem je brala na ty vzory, tak tam vlastně využívám jen ten hrot a já jsem si ho úplně už roztřepila a v momentě, kdy on se roztřepí, tak vlastně do něj už nejde ta barva, takže se s nima těžko pracovalo. Ale jako musím říct, že mě i celkem zarazilo to, že já jsem je nikdy jako hojně nepoužívala, takže z mýho pohledu byly celkem nový. Využila jsem je, když jsem je dostala tenkrát na testování, tak jsem je samozřejmě zkoušela, testovala a od té doby si myslím, že jsem s nima ani nemalovala. Je pravda, že teda ležely tady nějaký 2-3 roky, že tady v létě bývá teplo, v zimě se zase topí, ale celou dobu byly zavřený a pak jako tady jeden obrázek a hotovo. Trochu ta jejich výdrž jako mě takhle překvapila. Je možný, že je to moje chyba právě, že jsem je nechala nějakým způsobem vyschnout, že jsem je nepoužívala, ale myslím si, že nevím už teďka, kolik stojí kus, ale myslím si, že to nebude fixa za 20 a že jako by mohly vydržet víc než jeden obrázek. Protože jsem to měla takový ještě jako podobný tóny, tak tady jsem obtahovala žlutou jedničkou poskou a pak jsem tady silnou béžovou poskou udělala tyhle ty čáry, aby se to trochu rozrazilo.
A já jsem si tak říkala, jako tady na ty vzory, třeba když použiju gelovky, tak pomalu, když je nová gelovka, tak třeba na jeden obrázek, když tam použiju 3-4 barvy, tak pomalu půlka pera padne. Tady na jednom obrázku jsem tyhle brašpeny dopsala. A i když já jsem, myslím, na jeden vzor už párkrát s nima kreslila někde. A tak, no tak dejme tomu ta výdrž, ale to jsem chtěla říct, že až jako tuhle bichli dodělám, tak jako když se spočítá to, kolik malovacích věcí na to padne, tak to bude jako celkem drahá záležitost. Asi se mi zatím nejvíc osvědčily opravdu ty markery, které se mně zdají nekonečný, i když, jak jsem tady použila tu černou, tak to byly taky ty touch school a na to, že jsou, víte, že je nemám dlouho, asi měsíc nebo jak, tak jsem jí dopsala. Ta černá byla nějaká vadná a já snad u všech markerů vždycky jako vypotřebuju nejdřív černou, ale tady jako měla extrémně krátkou výdrž, takže si myslím, že už byla jako z výroby nějaká polovyschlá, což mě docela mrzí, bych radši, kdyby třeba hnedka dopsala nějaká šedivá, protože těch tady mám asi tisíc. Tisíc ne, samozřejmě, že jo, to je nadnesený. Ale tak to je jen zase jako taková úvaha, že protože jak tady mám takový nějaký ten fialový obrázek, já ho teď asi hnedka nenajdu. Tak tady ten, tak na ten jsem používala, já jsem to myslím říkala tenkrát, ty fixy od Stadlera. A po polovině obrázku dopsala ta klasická fialová, takže na druhou jsem používala akvarelovou fialovou. A to mi taky jako už koncem dopisovala. Takže vlastně dvě fixy na jeden obrázek. A taky to jsou fixy, s kterými jsem tady jako nemalovala, takže jsou relativně jakože v novém stavu. Takže jako mi tady klasický fixy nebo klasický gelovky, tak pomalu po jednom dvou obrázků mně přijde, že můžu kupovat nový náčiní. No, naštěstí teda, naštěstí tu mám ty markery různý, takže ty snad jako aspoň minimálně na celou tuhle knihu vydržej. No, a já vám zase tady jako sděluju takový svý vážný starosti, že jo, jakými máme problémky my umalovánkáři, no. Tak jo, tak to byly obrázky mýho týdne. Děkuju, že jste koukali. Mějte se hezky, malujte a já se zase na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj.